sunburns on the beach, aiming for heaven, no serving in hell. Victor is ours, the forces will fall. Takže čus lidi, já jsem Steely a se mnou je tady Enetil a hrajeme hru Warcraft 3 přes internet. A já se omlouvám, já si tady ještě trochu slyším zvuky. Dobrý, abych šlo líp slyšet Enetila. To víš. Omlouvám se, se s tím něco bude, jestli budeme mít to nějak špatně, jestli nás budete nějak blbě slyšet. Takže, kdyby byl nějaký problém, stačí napsat do komentáře. Doufám, že se nám bude líbit naše intro, které jsme právě dneska vytvořili. A máme společný kanál jménem Warhammer, válečné kladivo, takže doufám, že se vám to prostě bude líbit. To samý u mě. Dobrý, my jsme první 2 mise za orky přeskočili, protože tady máme ještě nějakých pár věcí. Jak vidíte, Stejnou cestou jako my, bratříčku. Zdá se, že je vedna děvenka jménem Pravdu. vidíte, tak prostě tady máme 2 doly, já tady Groma přeskočím, protože mě tady za Groma to vůbec nebaví. Tak a tady si postavíme velký sál někde tady máme důl, koukám, že tady už se někdo tady se zabydluje Enetil už. Tak my si Tady máš důl. Jo, já vidím. Dobrý, teď už byste možná měli Enetila. No? Víš o tom, že když zaútočíš na Groma, tak na Warsong klan, tak on na tebe začne taky útočit? Tak až nevíš větší armádu, tak to rozhodně vyzkoušíme. Tak doufám, že se vám to bude líbit i s naším novým intrem a pustíme se potom na průzkum. Tady máme hned zlatý doly, vidíte, tady můžete vidět, jak tady hrajeme za 2. Že tady se dívíme o všechno, o zlatý doly. Tady je Enetil, který má kapitána. Jo, který má kapitána a no prostě tak nějak. No a asi budeme hrát možná asi jenom tuhle jednu misi, nebudeme hrát víc misí, budeme hrát asi jenom tuhle misi. Uvidíme, jak to půjde. No prostě uvidíme, jak to půjde. Tak, co máme v plánu, Netyle, jako v první misi? Tady je první naší den. No, obzvlášť tady je hodně, vlastně prakticky je velký množství jednotek. Někde tady. Hodně lidí je tam. Tady v tom prvním vykřičníku jsou takové, to jsem hrál nedávno, tady jak ukazuju, tak tady jsem to hrál nedávno. To jsem hrál nedávno a tady je takový malý kmen, který se dá lehce vybombardovat. Prostě není těžký porazit, ale tady a tady to jsou strašní potvory, já vám to tady zakřížku, abyste to viděli. Tady a tady to jsou strašní potvory, tady v těch okolích. Tady to je slabý, tady je to lehký, tady to moc těžký není, tady v tom okolí. No. Dobře, tak na to se podíváme až díl, až budeme mít lepší a já si okamžitě vyvolám naše panduláky tady, jak se jmenují, naše troly tady. Koukám, že my si vlastně tím dělíme s Enetilem, takže jsem ani hlavně budovu stavět nemusel, ale to je jedno. Já jdu sdílet jednotky. Jo, my se sdílíme takhle jednotky, že třeba on si půjčí moje jednotky, třeba když potřebuje pomoc, a nebo je to naopak. Tak jako... Vlastně u těchto misí je dobře, když třeba já udělám nějaký vylepšení, tak on to vylepšení bude mít taky, takže neutrácíme tolik peněz. Přesně. Tak většinou já dělám armádu a on vylepšuje, protože většinou... Ty chodíš do budovy, to mi je jedno. No, tady si vycvičím jednoho peona, no vlastně 2 peony, který mi tady budou těžit dřevo. No. Ten když od nás neposlách, ale on budíš, jo. Budíš je debil a zabijou ho. Budíš jsou tupci. A to není prdá, oni na nás fakt budou tečit hodně. Já vím, já jsem tuhle misi hrál nedávno, jsem to říkal. Bohužel tady Grom je velký blbeček a prostě útočí na každého, kdo si mu připlete pod cestu, takže nic závažného, jenom tupec prostě.
A koukám, že si tady budu muset potřít toho na dřevo, no na dřevo ani ne, spíš na zlato, aby jsme sem postavili pár dalších nor. Koukám, že není zlato, že budeme muset trochu vydělat. Já nemám nohy zase, takže... O, normální. Jeden nemá nohy, jeden nemá zlato, to je skoro stejný. Dobrý, tak máme 160 Nemám a... nohy někdo zlato. A tak tady si postavím naše opancéřované ukryty, protože tady budeme potřebovat, aby jsme mohli mít další dělníky. Já si počím tvoje kouzlo, jo? Jasná páka. Co potřebuješ, vlky, nebo co potřebuješ? Ne, tohle. Co je tady, no? Vidíš to? Co? OK. Já se podívám, tady je to co? Jo, tady jak přišel ten pán temno, nebo pán. To je ta scénka. Jo, tady byla scénka, která byla na začátku videa, kterou jsme přeskočili, aby jsme se s tím rovnou moc netoulali. Tak, video bude trvat asi takticky řečeno, nevím, 15, 20, 25 minut, možná půl hoďky. No. Já koukám, že tady nás někdo útočí, tak jim jdeme pomoct, ať odrazíme, já tady použiju naše dobrý kouzlo. Koukám, že si tady nás docela dovolujou, parchanti. Sleduj, co to sakra je za kouzlo, hustý. Jo, to kouzlo dokážu vlastně i já, to je odhalit část mapy. Ne. Já myslel takový blesk, Call of Thunder, se to jmenuje. Řetězový blesk, já mám tady řetězový blesk a ten prostě se odráží a zabíjí. Tak, doufám, že vás to lidi zatím baví. Tohle je náš první let's play dohromady, doufám, že se vám to líbí. Já to budu mít takhle zatím, uvidíme, jak bude slyšet, když to tak dám nahlas víc. Skype. Já si myslím, že tě dost dobře slyším teď. No, hlavně, aby vyšlo slyšet i tebe líp. Já myslím, že jdete slyšet oba dva nás docela dobře teď. Jo, možná se nám bude stát takovýhle omyl občas. Takže... No prostě až to vyřešíme, tak se vrátíme. Jo, tak vlastně nemusíme. Se to vyřešilo samo. Prostě ono se... Ulož hru. Dobré. Ty si když tak ulož taky, aby si potom mohl připojit. Takže prostě takže si to prostě uložíme, to bude trvat jenom chviličku. Když na to 3krát nechvátáte, tak to máte v pohodě. Já nebudu tolik křičet, aby mě pak nebylo v krku. Super. Tak. Doufám, že se vám bude líbit naše intro, které jsem právě dneska vytvořil. Asi jsem u něj stál, řečeno jsem u něj seděl asi tak hodinu, možná, protože jsem tam potřeboval něco udělat. Za první mi šla písnička a za druhým jsem měl blbý kodek, což mi taky trochu lezlo na nervy. Bylo to trochu praštěný, takže jsem se trochu s tím rval, ale nakonec mi to povedlo, takže je to v pohodě. Tak. A jestli budete něco slyšet v pozadí u mě, tak za to se omlouvám. Ale myslím, že byste nic moc slyšet nemuseli. Ten Grom je vážně idiot, co? Jo, nejdřív běží a pak zdrhá a ještě jde s malým vojskem, debil. Já zkusíme na Groma zaútočit? Myslím, že se tohle, já nevím, jako... Jestli nás budou útočit, tak já ti pomůžu a zbijeme ho a on chcípne. A ještě kdyby něco zničím mu oltář bouří. Ale počkej, ale fakt, že nás podporuje, že jo? Že... Necháme Groma. Jo, necháme ho na pokoji, já mám... Až na konci ho napadne, protože... Jo. To odkryje a docela jim uklí docela dost. Jo, dobře, sleduju. No, tady vím a hned naproti těch šedých je ještě jedný a ty jsou slabí, ty bychom mohli rozmlátit raz, dva. Tak, já mám teď hrozně málo místa. Teď strašně málo místa. Nemám vůbec žádný nory, takže prostě nemůžu mít nic. Takže prostě nemám nic pomalu. Tak, já jsem mluvil lidí, že mám hodně moc stišený hru a teď nechám mluvit Enetila, protože já jsem kecal už dost. Jako já nemám co říct, jo, to si říct všechno. No, to je jedno. Tak. No, takže to jsou naše let's playové série, tohleto. Nevíme, kdy budou vycházet. Doufám, že budou vycházet tak nějak konkrétně. Možná tady budeme mít možná párkrát hosta.
Koukám, že tady na nás útočí další blbečci. Takže asi povolám. Ale fakt, že budeme natáčet hodně videí. Jo. Bude možná tady Enetil možná bude natáčet The Forest možná. Pokud ho rozjedou. Já myslím, že jo. Ale měl bych ho. On má dobrý počítač proti mně, já mám spíš na takový ty slabší hry. No takový ty jako je Warcraft a takhle, prostě obyčejný střílečky jako je, nevím, jako je San Andreas, GTA, prostě GTAčka. Potom můžu natáčet Vietcong, třeba taky mulťák můžu natáčet s Enetilem, což je taky docela sranda proti počítačím. Záleží na vás, udělejte přesně. Když tak udělejte anketu, co budete chtít, aby jsme natáčeli. No mi posílá dělníka do toho. Ty jsi spůjčil mi... Já tě ho posílám, protože on ti tam stál, víš, tak si máš zlato, jako. Jo, to měl nastavění. Jo, já si když tak tady vezmu zpátky jenom kvůli tomu, aby jsme mohl mít norskou noru. Tak. Sorry. Já nevím, takže co bys mohl ještě Enetile natáčet? Možná budeme natáčet Minecraft ještě, ten možná bude natáčet Enetil Minecraft. Ale možná i já. S Enetilem možná budeme natáčet Skyblock. Já budu natáčet Frapsem, teď natáčím Bandicamem, omlouvám se za logo, který by měl být někde tady. Prostě Fraps mi v Minecraft bere přímo dokonale. Já mám místa dost, mám ještě jeden disk, a který mi to bere přímo úžasně, to místo. Tak. Taky bych mohl natáčet The Sims. Jo, to bych mohl natáčet taky, každý bys mohl natáčet svoji sérii. Nebo z The Walking Dead, určitě. No tak The Walking Dead to já asi natáčet nebudu, já si teď budu kupovat nový rámky anebo grafickou kartu, takže až to všechno budu mít, budu natáčet něco lepšího, potom ještě koukám, že mám docela dost místa, že by se mohl vylepšit pár žumpů. Tak, já si tady vlezu do dolu. Ukáže, dobrý. Jak víte, tady můj peon chodí do mýho zlatého dolu a chodí k Enetilovi a připočítává si to mě, takže prostě jakoby klasika, že jsme propojení. A ještě jednou se omlouvám za to, jak nás bude slyšet. Za to fakt neručím. A koukám, že mám málo prachu, že si vylepším ještě trochu peonů. Tak. Ten grom, to je ovar, ty kráso. Přesně. Proč ho neovládám, jako. Zlato má 3 prdele, tuže můj. Přesně, já jsem viděl tyhle, že mám přes 18 let, nechci nám něco dát, debil jeden? No jo, jako. Ty máš 80 zlatých a no, jako. No ale jako já to... Jo, koukej, nic vezlím, jo, ale já jsem to dal teď do nor. A takhle. Tak jo lidi, doufám, že se mi to zatím líbí. No, tyhle začátky jsou takový klasický. Tady se teď nic dlouho nebude. Dokud nás napadnou ty modrý nebo šedý nebo taky příšery, tyhle lidský hnusy, lidský bestie, jak by tomu řekli orkové. Lidský psy, tak jim říkají, jo. Jo, lidský psy, přesně. No, takhle jim říkají orkové, no a tady máme naše válečníky, koukám, že mi prachy přibývají. Debil, hellscream. Tak. Já chci, že řekneš debil polský, ty vole. Ježiš, někdo mi píše. Jo. Stává se. A jedna hodně hodná holka. Jo, ta by s námi taky možná mohla natáčet, to je ten host. Ta s námi určitě bude natáčet Minecraft. Jo, to je náš host, potom tady budeme mít ještě jednoho hosta a to bude hodně často tady, často. I ten tady bude asi každý týden. Ten se jmenuje Event. Ten tady bude s náma každý týden. Každý týden, takový nedělní speciál, tomu budeme říkat, nedělní speciál. No jak se jmenuje Duck? Ne, já teď nevím vůbec. Ven se mi zdá, že se jmenuje, on si furt mění tak... se jmenuje já v Minecraftu, Ven. Jo, ne, Duck se jmenuje v Minecraftu, no prostě, budeme mu říkat Duck. Tak. No třeba, prostě, bez taky to mentál a tady kolegy bratránek. Takže... Jo, přesně, je to můj bratranec, ale aspoň od někoho jsem dokázal aspoň něco, že jsem vytvořil intro a zprovoznil jsem multiplayer. Ale tohle nebudeme řešit. To jsou tragédie, abych vám pověděl, jako fakt, že jo? No ale osobní život, to není tady na hru, prostě budeme si užívat hru, zábavu, všechno. No trošku tak, jako tak
se přiznaje, že jo, že jsem vás rozsekal oba na jedno. Do hajzlu máme zabíjet hrdinu. No, tak jako my jsme tady s Enetilem hráli, jak to říct, my jsme tady s Enetilem hráli prostě a s Dakem jsme tady hráli mise ne, prostě jsme hráli, no, Titanland, ale i mapu, no ale v Titanlandu já měl hrát království všechno. No a tedy pan Enetil přišel, samý démony, bum, a my všichni pochcípali. Takže taky super, ale nevadí. Já celou dobu nechápal, proč se nespojili, ale... No, tak jako, když jsme se furt útočili, tak spojenectví u nás bylo beznadějný, tak to nevadí. Tady, jako, tak teď si představte, že tady kolega a tamhle Barson Klang, tak to je něco jako jeho bratránek a on sám, jako jo. Taky jako, jeden debil jde nahoru a jeden debil je tohle, jako, takže... Ne, oni jsou vážně dobrý válečníci. Jo, no nevadí, tak, dobré. Už bychom si měli hnout, takže sformujeme vojska. Ale musím pochválit tady Linda, že opravdu zvládá taktiku. Jo. Konečně se přiučil. Jo, já mám takový 2 jména lidi, mě říká někdo Wind, někdo mi říká Steeliv, ale mám takový 2 jména, na prvním kanále mám to Wind a na druhém mám Steeliv, takže... Ale Steeliv je moje víc používanější přezdívka. To je na tomhle kanále Steeliv, my si budeme říkat jakkoliv, nám to nevadí. Ještě si musíme zvyknout, začínáme teprve dneska, takže to je takové, tohle bude taky delší video. Budu ho ještě spojovat, takže vyjde možná tak až někdy na večer. Možná natočíme dneska ještě jedno video. A to vyjde když tak až zítra, protože přes můj maker ním natáčím já, teda stříhám, protože mě Sony Vegas nějak kravne, takže mi to prostě nějak nejde. Vašku, no. vystaví v tom velkém sálu, přestav jedna baštu dej a já vylepším v mínu štít a útok. Jo, dobře, takže vylepšíme na baštu, teď mi nějak přivly prachy ku podivu, takže to vylepšu a já si v kasárnách udělám pár žumpů a půjdeme si dobít pár lidských psů, jak by řekli orkové. Super. Tady s Enetilem sformujeme vojska a půjdeme zaútočit na tady ty půjdeme zaútočit. Na tady ty. A útočí na nás tyhle šedý parchanti, což jsou docela debilové, že na nás útočí trapáci. Nechápu, proč se vůbec dovolou na silnější trapáci. Aspoň víme, na koho zaútočit jako na druhýho. Já jsem tady vyvolal vlky, protože vlci jsou docela silní tady. A tenhle parchant furt používá tohle omračovací kouzlo, ale to debil. A nekryje si záda a jeho střelci jsou taky slabí, takže nic moc. Super. No a to by bylo asi všechno o hře, co jsem chtěl říct s Enetilem. Tady se nám vylepšují naši žumpové a žumpové. Žumpice? Jo, žumpové. Žumpice. Mě asi umřel žump, tak asi jsem teď mám takhle. Ne, nevadí, tak. Uvidíme. Super. Tak, koukám, že nás zase přepadl tentokrát jiný parchant, tentokrát žlutý. Já nevím, že jsou tady žlutý. Jo, vlastně já jsem žlutý nikdy nepotkal, takže žádná. Takže nic výjimečného, žlutáci jsou prostě debilové a jsou slabí. Takže, jo lidi, možná se stane, že za mnou někdo přijde a takže hru stopneme, samozřejmě hra nebudeme na chvíli, takže se bát nemusíte, že byste o něco přišli. Ale by to bylo delší, tak to potom možná vezmeme díl možná, ale možná to dotočíme, jo, tak. Možná tak. Rádi bychom tuhle misi dodělali určitě. Jo, určitě ji doděláme dneska, to slibujeme. To fakt čestně, tuhle misi fakt dneska doděláme, jako žádný strach. Lidi, pište, co byste chtěli, aby jsme natáčeli, jako nám to problém nedělá rozhodně. Nám to rozhodně problém nedělá, my si čas uděláme vždycky, my jsme na YouTube každý den pomalu.
buď přes tablety, přes počítače, prostě koukáme se na YouTube, kolik máme zhlídnutí, kolik máme odběratelů, jsme na to připraveni. A samozřejmě jsme připraveni i na nějaký hejtry, který nás tady budou hejtrovat. To je u všech videí, pár hejtrů se vždycky objeví. A ještě k tomu Skybloku. V tom Skybloku prostě až dosáhneme nějaký toho limitu 30, 40, 50 odběratelů, tak si možná vybereme jednoho, prostě nějakýho toho fanouška, jestli budeme mít nějaký fanoušky vůbec, tak si nějakého vybereme a ten si s námi třeba ten Skyblock třeba zahraje. Tak, tady jsem sformoval armádu, aby jsme prostě byli připraveni na další útok a já přemýšlel, že bych zaútočil tady na ty, to tady označím, tady na tyhle parchanty, které na mě asi taky schromáždí armádu, ty se trochu napřed už o tom. Jo, tak já si vytvořím taky zvířetník tady vzadu, abych mohl taky vyvolávat tyhle. A jo, ještě lidi. Až dohrám tyhle mise, tak bychom si mohli zahrát Azeroth Wars. No, Azeroth Wars. To je docela masakrární smaž, má stále jakože pachba jak svině. Jo, ale žádný strach lidi. Teď jsem měl menší lak. Žádný strach lidi, prostě je dobré chtít, můžete si moc zahrát s náma. Akorát my to tady hrajeme přes hamači, no. Když taky si budete chtít hrát s náma, tak dejte vědět. Jo, a mohli bychom si zaplatit spolu všichni. Jo, můžeme mít nejméně 5 hráčů, takže 3 z vás si s námi budou moc zahrát. Možná budou i nějaký soutěže, možná budou nějaký soutěže lidi, možná asi určitě, protože rozhodně teď budu kupovat pár her a mohli bychom dělat nějakou soutěž časem, teď zrovna ne, teď zrovna žádnou hru koupenou nemám, takže bychom si třeba mohli udělat soutěž třeba, já vím třeba, že o GTA San Andreas třeba je to blbý, že už je to starý, ale pro nějaký, kdo třeba potřebují originál, jim to vadit třeba nebude, takže třeba o GTA San Andreas. Ale taky budu natáčet let's play možná i z PlayStationu. Jo. Když se mi to teda podaří. Z Far Cry 3 možná bude natáčet. Já se kouknu, kamarád má... Hodně z toho budu natáčet. Jo. Můj kamarád, který tady bydlí, jakoby přímo tady u nás, má Far Cry 1, tak se ho zeptám, jestli by mi ji nepůjčil, asi mi nainstaluju, vrátím mu ji a mohl bych udělat let's play na Far Cry 1. To je taky vynikající hra, takže taky docela super. Far Cry 1 myslím, že má taky multiplayer a zkusili bychom to taky přes LAN, jestli to jde. Já myslím, že ano. A potom myslím, že i ten Vietcong bychom si mohli zahrát. Jednou. No, určitě jo. Vietcong je dobrá hra a málo HV nároková na to, na různý ty požadavky a teď já jsem si stáhnul teď nový Vietcong, jmenuje se to Red Dawn, dodatky, prostě dodatek. No, tak jsem se prostě rozhodl, že bych se to taky mohl natočit, koukám, že nás točí tady nějaký prasečohlavci. Akorát, že nemá naší základnou teď kdo bránit, ale to je jedno. Jsem říkal, že tyhle to je ta lorderánská, myslím, že brigáda nebo lorderánský stráž, nebo jak se to jmenuje. Takže my to tady s orkama zničíme. Lidi, ono stačí, když se tady vylepšíte jenom orky a máte vystaráno. A já si zničím tady ty věže, protože ta věž mě tady totálně štve. Mohl bych říct, že tady přímo sil, nebudu zprostej. Tady aspoň to je docela dobrý, tyhle parchanty mi to tady všichni musí opravovat okamžitě, takže my tady pobijeme ty parchanty. No stačí, když už jsou jenom, že už jsou prostě jenom tyhle parchanti. A ještě až mít tu novou grafiku, tak bychom si mohli zahrát třeba Hitmana, jestli jde přes internet, nebo Crysis. Znič tyhle ty kasárny. OK, jdu na to, takže zničíme kasárny. Tak, koukám, že zničím tu druhou, ty znič. No dobře, takže koukám prostě, že to jde docela dobře a že se nám to docela vede. Takže už to za chvilku bude hotový, prostě zbavíme asi tady těch blbečků
A tady jde nějaký parchant, A tady, do prdele. to je neváš. Co? Ty vole. Ještě bych to zvládnu, já to asi zvládnu se svýma lidma a hýnu prdeli a budu tam Já se asi... postičím Adi. Sakra, je big bitches problém. Teď máme dost velký problém Tak teda. ten kukot nahoře by mohl přijít na pomoc, tyjo. Přesně, fialový. Do hajzlu. Neboj se, já už jdu na něj. Akorát sejmu tohle kripla, protože tenhle kripl je fakt těžký sejmout ostatně. Sejmě to jeho, já přilákám pozornost na sebe, takže nemáš, takže se bát nemusí, že by ti pár věcí zničili. No, My to zvládneme, bát se nemusíš. Co si děláte srandu? Z každé strany jeden parchant? No to je pěkný, z každé strany jeden. dáš to, nebo ti dám přijet na pomoc? No nevím, jestli to dám, ale pokusím se. No, neboj se, mám to, mám na oživení hrdiny, takže žádný problém. Jasně, ještě žlutý, ty vole, co ještě? Ještě tu chybí Michael Jackson, ty vole. Ty vole, to si děláte srandu, ne snad? Ty vole, ještě ty vole nějaký papež, ne na nás půjde. Ještě nějaký papež sem přijde, zabijte ty parchanty. Lok. Kreténi, já nechci nic říkat, ale to byly moje vesničky, to byly moje domečky, vy čuáci. Tak si dělej nahoře, tady je to strašně blbý, tady v blízkosti. Jak já mám nahoře ty doupata, tak ty si udělej třeba z druhé strany na té cestě. Neboj se, mý žumpové je pobijou a já je pobiju taky parchanty. A nejstarách, já se zbavím akorát tohohle vola, protože ten tady je fakt parchant, jakože docela. Ten ošetřovací parchant, který ho tady všichni ošetřujou. Super. Tak, tak lidi, za chvilku to bude hotový, pomalu máme zničený tady ty voly, tady to doničujou Anatolovy jednotky, prostě tady to dobijou, tady už to nemá cenu. Tady ten důl, bychom si jeden z nás by si to mohl Já už se o to tam jdu ochočit, víš? Jo, dobře, já to možná pošlu 2 dělníky, aby to tam ještě taky trochu těžili. Super. Já mám kolik dole? 6000, super. No dobrý, takže já si tady vyvolám, já mám tady zvířetník, takže si tady vyvolám pár jezdců. Hele, neposlal by si mi trošičku peněz? To nejde, víš, ne tyhle. Ale jo, jde. Nejde, mi to nejde zrovna, ani stromy nic. Jde to v jiných mapách, ale tady to zrovna nejde, to je škoda, protože já už jsem taky potřeboval. A jak jsme mluvili o té holce, která tady s námi možná bude hrát, no tak ta by s námi mohla hrát takovou buď Titan Land, prostě to je mapa, kde si každý vytváří, můžete tam být elfové, vysoký, prostě všelijacos a mohli byste se tam prostě všechno cokoliv vytvářet, tak tam bude hrát s náma a pak s námi bude hrát i ten můj bratranec Duck. Takže to bychom byli 4 a kdyby byl čas a hodně fanoušků, což možná doufám, že jednou bude, tak bychom možná mohli jednoho pozvat a udělat s ním třeba reportáž například. Reportáž, kdo se tě bude koukat na reportáž? Tak reportáž, volá se teda, jako třeba pozvat ho a zeptat si, co se o našich videích myslí a takhle třeba. No a zkrátka, že se zapaří s náma, jako, takže to takhle jednoduše to. No to je prostě do budoucna, pište, komentujte, lajkujte. Tak, mě se tady jednotky healujou docela rychle a já si tady odhalím zbytek nepřátelských vojáků. Abych věděl, co tady je, teď koukám, že tady mají dřevorubce, tady parchanti. A vím, že když jdete tady nahoru po téhle cestě, že tam nás potká několik těch strážců, který musíme zabít, což bude taky docela těžký. A budeme potřebovat hodně střelců, hodně házičů. Tak. Koukám, že tady to Enetil dodělává, tady nejsou žádný, tady je docela dost stromů, tam bychom se taky mohli postavit nějakou farmičku na stromy. No a já nevím zrovna, jak dlouho nahráváme. Prostě nevím, jak dlouho nahráváme, mně se to nechce tady rozkazovat, co mi nechce zrovna. No nevím.
No to je jedno, jak dlouho nahráváme, protože já to budu stejně asi uploadovat přes noc, tak je to jedno. Tady Anetilovi nechám opravit domek. A je to. Tady máme naši jezdce, s kterými budeme prostě dobývat. Prostě pojedeme a budeme dobývat. Tady máme vylepšený, já kouknu, kde je další vylepšovátko, tady. Vlastně já sem nemůžu. Hej, Anetile, prosím tě, vylepšil by si meče, víš tak? Já vylepšu jako kota, už vylepšovat nejde mimochodem. Jo, aha, no tak to je jedno. Já jsem jenom jestli do vylepšit jezdci. Mám tady totiž dva žumpy a trola a mám tady potom tohle ještě nějaký jezdce, že bychom prostě expili. Bubeník má schopnost válečné bubny a sežrat válečné bubny poskytují vlastní jednotkám v okolí bonus útoku. Takže já si tady možná si sem vyvolám jednoho koda, protože aby jsme měli lepší damage, až budeme útočit na nepřátelský vojska, což asi zautočíme, myslím, že na modrý. Modrý koukám, že už tady toho moc nemají, mají tady jenom jednu věž, co jezdci dokážou rychle rozdrtit. No, když jdete z orky, tak ono stačí, když se dostanete do fáze jezdci a pak už to jede jak po másle. A já půjdu horem, někde tudy. Jo, dobře, takže teď se mi právě volal Kodo a Enetil říkal, ať jdeme nahoru, takže my půjdeme nahoru a zbavíme se ochrany. Takže mě už tam jde Kodo a hej, mám si vzít katapult nebo ne? Můžeš. Dobře, tak já si ještě vycvičím možná jeden katapult. No to je jedno. A sakra, takže katapult musíš vydržet. Katapult neberu a... Ještě neútoč, prosím tě. Jo, já jdu akorát připravit vojsko. Připravím vojsko, jedním poraněným žumpem a trochu poraněným trolem, který už je skoro fit. Takže my počkáme před Anetilovo novou základnou. S naším orským tažením. Tak, sakra, útočí na nás ty srstnaci. Teda ostrohřízci. Tak se o ní postaraj. No, dobrý. Jak jsem říkal, jestli jsou strašně silní, ale jsou silní sotva, ale jsou strašně slabí, prostě mají málo výdrže, že pár rána jsou mrtví, což je docela škoda. Na to, jak jsou silní, prostě jsou výborní vojáci, jsou výborní pěšáci, prostě OK. Koukám, že tady Enetil staví kasárnu, takže tady počkáme, kdyby byl nějaký útok, tak ho odrazíme. Tady s bubnováním dostávají naše jednotky větší damage, plus 2. Tady plus 3 a troll dostává plus 4 díky bubnům, takže tyhle doporučuji jenom kvůli damage. Kdyby nic nedělali, tak bych je tam nechal. Už to bude Anetile? Musíš počkat, dělá útoč už nahoře. Jo, dobře, já jsem čekal jenom na svůj povel, takže jdeme do útoku. Hned jak dostaneme tu vzducholoď, tak naskočí animačka, kterou tam asi nechám, možná. Jenom na chviličku ji tam nechám, že tak ji vypneme. A tím by byl konec videa, mně se zdá, že už je to dneska dostatečně dlouhý. A že by bylo akorát škoda to prodlužovat. Že další mise možná dneska bude. Tahle mise se nám celkem povedla. Zautočili jsme celkem rychle. Mně se zdá, že jsme zautočili celkem rychle, že jsme odrazili celkem úspěšně pár útoků až na pár Anetilovo domečků, který se nám tady akorát nepovedlo zachránit, takže tady zabijeme tohle debila a zaútočíme na jejich kasárny. Kasárny musíme zničit, protože jestli nezničíme kasárny, budeme mít za zadkem pořádnou řadu otrapů. Takže kasárny musíme zničit rychle, než tady pobijeme ty pěšáky, které tady na nás šijou. Ukážeme docela rychle ničí vojska, parchanti, takže pobijeme tuhle čarodějnici. Konečně se útočili na toho Dežota, jako. No, poprvý, ty vole. Je parchanti, do boje na ně. Ukážu, že nám zabíjí Koda, což mě ani tak trochu nevadí. Ukážu, že tady ten parchant to nás šije tyhle dělostřelectvem. Jediná dobrá zpráva, která tady dneska je ta, že sakra, se nám povedlo roztřískat aspoň kasárnu a teď se nám povedlo roztřískat čarodějnici. Čím víc povedlo se jim roztřískat mě. Tak, teď tady zabijeme tohle parchanta, teď nás docela jakože dost zpomalili. Takže jdeme zabít tohle Dipžota. Bez jejich bídný pomoci nemají žádnou šanci. Takže tady našich pár jezdců plus troll s bubeníkem, který ho tady dostatečně kreje.
sejmeme tyhle věže a okamžitě jdeme pro vzduchu. To je teda fakt do prdele pěkný. What the fuck? Co to je za parchanty, ty vole, pěkná ta řada. Hej, ono to za chvilku skončí, protože já za chvilku já jdu hned pro věže. A tady je pár kentaurů, který nás budou hlídat. Takže tady pár trochu rozdrtím. Jakože uvítala by se pomoct malinko víc. A jo. Ale ty nemám zrovna jakože... Jo, neutočí na tebe ty vole, ale na mě. Já jsem tady hned taky, tak dobře. Já zkusím hned nějaký lehký vojáky. Což jsou asi trolí lovci hlav. Takže se pokusím Tak hned... tam doběhni co nejrychlejš teda, aby se spustila animačka, jako já nehodlám, aby mě to zničili. Já už běžím, ale oni jsou tady, za chvilku tady začnou být docela těžký obránci. No to říkám, teď už tady přišli totálně ty těžký obránci. Ty vole, tady teď až doběhneme sem, tak je budou čekat harpie. A což bude taky docela problém, protože ty parchanti jsou strašně těžký a já to asi nezvládnu takhle s pár lovcema, teda pár. Takže budu potřebovat pár dalších týpků a vypadá, že já jsem chcípnul. Takže trole utěč s tím vlkem a jdeme pomoct tady Enetilovi. Pobijeme tyhle parchanty. Tak, jdeme pomoct tady Enetilovi, protože Enetil tu pomoc potřebuje víc a tady ti parchanti těch vojáků moc nemají, mají tady jenom čarodějníci. Bude jim docela dost dlouho trvat, než se tady s tím pobijou. Tak. Tady je moje prvotřídní obrana. Troll už běží, takže žádný problémy. Já když tak postavím pár věží, aby se k nám nějak třikrát moc rychle nedostali. A vezmu si sebou pár, jak se jmenuje, těchhle brhačů, trolí hlavců hlav, protože je budu dost potřebovat. A Nazgre, neboj se, Enetile, můj troll už ti přiběh na pomoc. Takže žádný strach. Dobrý. Já potřebuji teď pár vojáků, abych tyhle parchanty všechny povraždil, protože tam nahoře, jak jsem říkal, tak tady nahoře sídlí tak tady nahoře, jak vidíte, sídlí tyhle harpie a ty jsou taky dost těžký na útok. A Enetilovi to asi spadlo. Dobrý. No, tak, my to za chvilku budeme mít hotový. Doufám, že se ten dnešní díl líbil. Tohle byla taková specialitka, abyste ochutnali náš nový herní svět. Asi jsem připravil menší armádu, protože okamžitě, až se mi vycvičí vojska, se budou potřebovat vycvičit ještě pár jezdců. Takže se sem vycvičím asi takových 6 jezdců. A není moc zlata, koukám. Dobrý. Tak, zlato nám nabíde rychle a koukám, že už nám docela dost bylo zlato, že mám už jenom 3000, ale to nám furt stačí. Tak, koukám, dřevo těžíme trochu pomalejš, ale to nevadí. A já jdu postavit další noru, protože se mi zdá, že jim za chvilku dojde místo. A když tak, uvidíme, jak nám to půjde a když tak uděláme soutěž o tuto hru, když tak, že jo, Enetile? No, jasně. Když tak, já tuhle hru seženu za levno. Já jsem takový obchod, kde to je za levno, takže já když tak seženu a uděláme si na to soutěž. Ještě musíme si Enetile vymyslet nějaký ty herní otázky. A až budeme mít nějaký ty herní otázky zkonstruovaný, tak uvidíme co a jak a pak je dáme najevo na naší superový ukázce. Tak, jak se na tom Enetile? Cože? Jak se na tom, jde ti to? No tak. Super. Takže, super. Tak máme tady pár dalších jezdců. A jo lidi, až tady máme toho speciálního hosta, jak říkal tady Enetil, tu holku, tak s tou si možná zahrajeme nějakou obyčejnou mapu, jako ve Warcraftu, ale spíš... Ona to moc neumí, takže... Jo, takže spíš s ní budeme víc natáčet Minecraft, možná i pozveme do toho Skyblocku.
Bude to náš takovej, jak se dá říct, takovej speciální host. No, speciálně ani ne, prostě. Takový lepší host než speciální, takový základní host. Takže tady můžeme mít ještě jednoho, který to je akorát. Takže máme celou zkonstruovanou armádu, ty nás bývá poslední zde, který vyjíždí právě teď. No, právě teď vyjíždí. A zničíme modrý a Enetilek se na to... Tak chvilku počkej, čekej chvilku, mě se to bude vácet, tak na to vůknám. Jo, dobře. Takže budeme chvilku čekat na Enetila a potom, když tak potom, teď vezmu vojsko a počkáme u Enetila, protože když vezmou teď vojenskou gardu, tak to můžou být takhle ze strany, ale to je jedno. Tak, ten nevím, kolik má ten let's play a nekouknu vlastně, nemám na čem kouknout, jedno. A když to tak vezmu, tak tenhle let's play má asi 40 minut, to uvidíme na konci videa, kolik to má minut, protože my jsme začali natáčet hned od začátku hry, takže hned, co se začne sčítat minuty, tady máme tyhle prasečí tlamy, takže se seřadíme tady. Tak co Enetile, jak se na tom vojskem, my už jsme připravený. Hej Enetile, když tak, tady, vyšli svou armádu a zničili ty kouzelnické věže a, no kouzelnické věže ne, spíš ty akademii pro kněze a takhle a my to obejdeme, zničíme tady jednu věž a půjdeme hned nahoru, tady zničíme ty, to říkám ty vole, že mi stejně přepadli zase šedý parchanti ty vole. Zabijte ty parchanty. Když nic jinýho, tak tohle zrovna. A teď ještě do toho žlutý, no tak to je nádhera. Co nám může ještě dál zbývat, když na nás zautočí šedý parchanti, no to je přímo nádhera. Z jedné strany šedý, z druhé žlutý, to je tady jak v Číně. Žlutý, šedý, to je fakt. Do útoku, všechny tady povražděte. Zabijte tyhle parchanty, jak by byli s nima spojenci. Hele, Warsong Clan, no aspoň, že nám přišel na pomoc. Tak. Já nevím lidi, ale teď přemýšlím, že tady tu misi asi dohrajeme za kamerou, protože je to docela dlouhý. Co myslíš? Já bych ji zahrál jakože... ještě chvilka, takže... No, ještě chvilka, ne, že to nám teď mi rozstřílili celou armádu, takže jako... My jsme to asi dohráli za kamerou. A tak my to asi dohrajeme za kamerou, že jo, Enetile? Já bych to dohrál normálně. No ale jestli budeme chtít natočit ještě jednu misi, tak budeme muset trochu přidat tam celou armádu rozdrcenou. Ještě nesnáším videa na party, takže jako, to je speciálka, dělat videa na části. No přesně, no prostě já nemám taky moc rád dělat videa na části většinou. A až tak řeknu, prostě tak ty videa na části se mi prostě nelíbí a je to. Tak, teď tady mi zbylo fakt hodně moc málo střelců, ale teď jestli bych mohl poprosit Enetila, on má teď víc vojáků, jestli by mi pomohl. Tady jsou ty parchanti a oni jsou tady, líp řečeno jsou tady takový, že jsou ty trapáci, tady jsou běží dost pomalu. Dělejte věž, tady nás tady povraždí parchanti, já vás potřebuju. Aspoň jednoho živýho potřebuju. Že vy jste běželi, no to je jedno, tak já se tady vyvolám s tím. To tam nemůžeš celý proběhnout rychle. Tak jako oni mají tady ty dipžotský čarodějnice, které jsou fakt jako, že mají to speciální kouzlo, který zpomaluje mý vojáky. Takže jako prostě nám to nepomáhá. Super, kouzlo ještě nevypršelo, no tak to je fakt příšerný, dobrý. Tak a já si teď asi vezmu jenom trolla a půjdeme sem nahoru a tady si volám mý vlky a toho kentaurského chána dobijeme takhle po staru. A já si možná vezmu asi ještě tady toho, koukám, že mi pěkně zabili toho parchanta, takže tohle si připoutáme k zemi. A ty zmizni, protože tebe budu potřebovat a tady nám teď pomůže ten Enetil. Já si teď vezmu tady blesky a od blesku je tady pořádně parchanty. Super. Tak. Ty vole, on se spawnul, to je piču s odpuštěním. Vlci, zbavte se ho. Ty vole, on musí za každou cenu používat omračovadlo, parchant. Super, tady nám náš kamarád Enetil přišel na pomoc.
A doufám, že Enetil má dost těch trollilovců hlav, protože ty vole, to je parchant. Kdybych měl ty vole víc many, ty vole, tak uvidíš, co ti dokážu. Takže my máme větší sílu o 3. A teď jestli bych mohl poprosit pár, jestli má Enetil teda nějaký vojsko ještě. Vlastně Enetil všechno dodá, že jo? No, jako, mě to trvalo fakt dost dlouho. Protože tady máme ty příšerný harpie, teď jsem to řekl. Teď mě harpie pěkně zničili brnko, takže já teď pěkně začnu chcípat. Harpie samozřejmě mrchy, příšery, zmije, sevině. Musíme si jmout harpijskou královnu. Bez ní nejsou tak silní. Dej zabít, já jsem ti sundal dolů. Bohužel zdrhla, svině. Tady tak, ty vole, to se fakt nepovedlo, ty vole. Harpie zastraný s odpuštěním, nechci jít prostej, jo, ale ty harpie jsou příšerný potvory. To si děláte stranu, jeden ubohý blesk a už to všichni do mě pustí. Jo, už by, počkejte lidi chvilku. Že se Agru a jsme zpátky po večeři, dá se tomu tak říct. Asi tak. Jo, byli jsme na večeři. Proto jsme museli odejít, tady zabijeme tuhle královnu a dostaneme se hned pro lodě, takže já si vezmu národek vznešenosti. A ten je nasazený, což je hrdinu, sílu, obratnost a inteligenci, takže o 2. Takže jestli bych se tady mohl půjčit Enetilovo trollilovce, no a už nemusíme, už jsme je dobili, tak si tady koupíme 2 lodě. A jednu ať si půjčí Enetil, když tak. Jestli si může vzít vojáky do toho. Jo, dobrý. A my odletíme zpátky do základny. A ještě tak, kdyby si dovolil, máš tam všechny vojáky. Hej, když tak nemáš ještě jedny vojáky, jo, tady. Když tak, jestli nějak ještě jich nemáš víc, dobrý. Že já bych je vzal do základny. Nevadí, takže letíme a... Čekaj, já tady nechám tady toho jednoho, no, počkej, tady toho. Máš mě do základny? Jo. Jaký chceš do základny? Tyhle stavebníky? No, ne. Jaký chceš? Tady tu moji, tuhle tu ne, vem to celý jakože... Jo, sorry, já jsem zapomněl, dobrý. Dobrý, já je teda pošlu zpátky do základny a tím pádem by tohle byl konec dnešního videa. Ani ne, odkud jsme se šli natáčet asi od půl, takže asi natáčíme už tohle bude asi hodinový let's play. Takže... To je jakože docela masakr, bych řekl. Jo, na mý let's play je to hodně velký masakr hrát hodinu. Ale já si myslím, že rozhodně bude tady s kolegou dělat, jakože, jak to říct, Let's play nebo co? Ne, jakože, no zkrátka, že budeme točit třeba dneska ještě nějakou misi. Jo, možná ještě jednu. A nebo... Čekej Vašku, čekej, zkusíme tohleto, zkusíme se na nás zautočí Warsong Clan. Jo, počkat, ne, nelítejte tam, vy debžoti. Já si vezmu jenom moji loď a vyhodím si tady trolla. A zkusíme na ně zautočit teda, takže Endura Attack. Zautočím na kasárnu, nebo no prostě na tohle, schválně. Já mám za to, že by měli na nás zautočit, protože když jsem to hrál, když jsem byl tak na mě zautočili. Vypadá to, že zatím nic. Možná potřebujeme, aby jsme jim zničili 3 budovy a pak až to teprve bude. Jo, parchanti se nedají, co? Idioti, zmizte. Mít cheaty, vole, tak už je po nich, ty vole, kdybych měl cheaty, ty vole. Jo, ty vole, my jsme se znepřátelili, ty vole. Wow, super. Přivám si... Endura Attack. Rád bych ti pomohl. Vzduch zpátky, vzduch zpátky, domů. Zabijte ty parchanty. Musíme pomoct. Já se pokusím přivolat. Jo, dobrý, zepelini. Už nemáte šanci, ty vole, to bych nikdy nečekal, ty vole, tohle kripla z odpuštění. Necháme tady ukázku. Dobře, takže my se s Enetilem teda dneska loučíme a tuhle ukázku asi přeskočíme. Takže zatím se s náma loučíme a zatím nashledanou. Budeme se na vás těšit v příštím díle a zatím čus.